What's up vlog? Idem na Blade do Prahy. Je momentálne 6 hodín ráno. A ideme letbežne do Prahy. Tell me what it's like to feel love. Tell me what it's like to feel love. You never had to feel love. Where are we? In Prague. We are in Prague. We are in Prague. Tato cesta byla hrozná, kámo. Bol to hell. Typky v mojom kúpečku si objednali 3 milión pív. A potom si ešte objednali whisky, 30 káv. To je pší. Počkaj, on tu má koncert. Počkaj, on si bude na Twitchi a číta chat, kámo. Víš, co se stalo, kámo? Zaber to. Tady bylo Vuandele. Chcete mango? Chcete mango? Čo na mňa ukazoval kokot? Nevím. Čum, mám pro to dárek, kámo. Ja viem, ja neviem z čoho. Wow. You can do that. You got my permission, son. Yeah. Niekto sa tu pošťal, totálne. Tam někoho slimeli teď. Palladium. Ukáž? Folk. Slay girl. Slay girl. Tam přede mnou prostě šli dva tlustí lidé. A prostě je mezi těma regalama nepředjedeš, chápeš? Nepředběhneš prostě. Nebolo ťa vidieť. Děkujeme. Docela jsme mohli jít vlevo a... Skibidi. Kámo, ty si chorá. Skibi kids. Kámo, tu nebol iShow Speed a dával bezďakový peniaze. Vlog, teraz vám ukážem, kde sa schováva kľúč od Airbnbčka. Kámo, kde je kľúč? Komu? What the hell? To je tu Olis, kámo. Zase ty si tu, kámo. Čauko. Zase ty. We got SD kit on the Airbnb. A to je ta všala, kámo. No, tough. Ale zase to dávalo asi, kámo, fully. Jsem tady já, Píčo. Jdem reviewovat orders. Tady je produkt Double Cheeseburger za 95 korun. This shit 193. V téhle objednávce jakoby bych dal takových 7 z 10. Ale tak ty nefituješ do těch Dior Lusters, takže 10 z 10 a tady další objednávka. Takže Double Cheeseburger, Cola Zero, velké hranolky, omáčka od Moniky a chicken stripsy. Tak téhle objednávce bych dal takových 7 z 10. Triple T. Daj tam teraz ten sound. To čo je? To je tough. To čo s ním zrobil? Povedz mi. Kámo. Povedz mi, jak ti tak dopadne vôbec? Kámo. Snajperkou, ale pečko. Však to nie je tak, tak si rozjebať mobil. Yes, king. Povedz si niečo do vlogu. Ahoj, vlog. Dýmka. Ahoj, vlog. Kámo, AI. Tvoja nová job? Toto, kámo. Ukáž, kámo, aký zápalovač si kúpil. Kámo. Hej, a aký si... Arizona Tiholik. Já jsem rozvětšil. To asi mega job, kámo. Tak se koukni na sebe. Ukáž. Ty si actually hot, kámo, na této kamere. Low-key, keby fixneš jawline... Kdybys neměl tak puffy eyelids a... Povedz, čo sa teraz stalo. No, som povedala, že ma boli strašne hlava a ešte ma začali vytrubovať z auta. A potom, čo sa stalo potom? A potom konečne mám zelenú, prejdem a proste vstúpim do tej najväčšej džury a vyvrtnú. Potkla sa a rozjebala si hlavu. Hej, Totálne. neviem rozprávať. Bol si východňarka. Ja jedno, povedz niečo po východňarsky. Tá čo? Tá so. Tady je balanci. To je balancíčet? On má balanci na nohách. Představ si, že prostě bydlím v paneláku do piče v přízemí. Jsou tam schody, protože on je vyvýšený ten panelák. A pak tam je ještě taková cestička pro prostě pro vozíčkáře. A tam leží z toho, kdyby tam nebyly mříže, tak tam leží můžeš jumpnout, kámo. To je třeba 30 cm jump, kámo. Takže ti tam môže jump Ne, protože tam mám mříže. No už tam máš Mám mříže, jak vězeň. Ne, já už tam mám od té doby, co se ten barák udělal. Ja. Otvor dvere, kámo. Kámo si fakt silný chlapík. Králik. Bunny, bunny, bunnies. Bunny, bunny, bunny. Bunny, bunny, bunny.
Čau, homelessaci. Zdar? Zdar, bro. Čo je? To je crazy. Počíš, jak ty si úplně koupil blbý Red Bull. Dobrý. Čo máš na raňajky, Kiko? Jak to mám? Nikotín na Red Bull. Jak sa volá táto dieta? Jet London. Dobrý deň, pani. Vy čo tu robíte? Predávam. Čo? Monster? Hej. Už ste sa z neho napili. To je aj s vašim DNA? Slavičku. No však práve príplatok by to mal byť. Ideme kúpiť darček pre Geeka, Roka. Ideme do Tigeru. A keď tam nebude, tak kúpime inú pičovinu a dáme mu to. Tiger Shopping Spring. Kámo, tieto rohy mu môžeme kúpiť keď tak. Kámo, tieto papuče. Toto mu kúpime. A bude to nosiť celý den. Kámo! OK. Aura farmíme v Prahe. Takzvané najväčší kokotizmus. Dobrý den, pane. Can you please give me money, please? Jasné, tady máte 5000 korun. Oh, thank you so much. Thank you so much. Yeah, enjoy yourself. I'm gonna buy something with that. Yeah, don't buy alcohol, bro. Thank you, Speed. You W really helped Speed. me. Legendy praví, že Janek Rubež jezdí ve 3 ráno po Praze se switchem takto on his lap, autem, white body track ho, hraje mu King Von a hledá ruličkáře. Ruličkáře. Tak, kámo. Islam Makačev? Pomednu. To je Laura. Let's go. Blat si myslíš, že mu zaplatím? Fuck no. Jako mi zakýval žongloval, kámo, to bolo tá. Tak si myslel, že ide do vlogu za milióny. Som v North Faceu. Kep. Vaše objednávka je D. Prečo je moja objednávka dých? Prostě criminal má D. Jak si dal ty krémové těstoviny, tak they are criminal your D. Prostě. Máme tu mangovú limonádu a ideme dať momentálne review. Čo si myslíš o mangovej vode? Bobiči ale. Ukáž? Number one mango hater. Dobre to je. Na to, že nemám rád mango, je to dobré. Víte, jak čo to chutná? Jak pes. Kávu kakašiny. Mám tu prvý jedlo, lebo som si najrychlejšie objednal. Tu máš záchod, ktorý si ogrcol v Japonsku. Všechno nejlepší, kámo. Dostal. Děkuji za blahopřání. Máš chlub na nose. Nemám. Máš? Dobrý den, poprosil bych tu nejdražší. Na vůni fakt nezáleží, jo. Jako já chci jenom fakt cítit jako peníze, nic víc. A film in metro, kámo. Fakt sme drou, kámo. Nečak, ale metro je drahé, kámo, koľko stojí také jeden vlak? Aj milión. Aj 2, actually. Aj 3. Aj 3 možno. Aj 6-7 miliónov. Čekaj, bičo. Užili sme si Jujutsu Kaisen film, ktorý mal 5 minút v podstate. Jak Mikaelu zavřeli do vězení, kámo, ona začala natáčet poslední songu a zapla se jí flashlight a přes celé kino flashlight. Kámo. Čo to je? Zapol sa mi flashlight. Jak to neskovala? Tak mimo. Rozprávaj niečo. Ja som príklad v Prahe. Čo? Můžu to zkusit? Já jsem to nikdy neměl. Fuj, pič. Tento typek. Co tady dělám, kámo? Čau hlava jak batat. Co nahráváš? Soraval. Napise. Na závěr, jo? Dáme ještě nebo psát, kámo. Kámo. Já se tu na oprem, sadni si, já se tu na iba oprem. Sadni si, opičal, piču na iba. Neopíraj sa o to. Neopíraj sa o to. Tak si sadni, kurva. No, Sadni si, kurva, nevieme! Kokot, fakt! Na čo som si ťa zabral? Na kokot! Na čo som si ťa zobral ako druhého? Hej, normálne, na čo som sa brala ako druhého? Na kokot, drž piču už, kurva! Piču. Ja odebal mi oči ináč. Počkaj, tak ty... Transport se přes to.
Odjebal mi oči, poďme. Santa Clauska, čus bro. Tancuj s ním. Pozeráme na mňa. Tung tung. Tung tung sa. A okej, preskočil. To je jak ta korytnačka, čo rozpráva. Naravno, Vždycky, keď on rozpráva, to je jak ta korytnačka, vieš. Aj pičo, ja som To je to isté. Hej, buzerante. Ja som ti to vravel, že to je to Ale isté. fakt, kámo, jako neklamal si. Dopadl na teba. To co je? To koho napadlo, ty kokos? Co bych ti povedala mamka, kdyby byla s tebou na tom Airbnb našem? We got uníková hra at home. Louky, kámo. Oni unikli. Pomej zatleskat, oni unikli z uníkových her. Hi guys. Jsme tu zas. Hi guys. Hi sisters. Hi sisters. Surprise. Máme part 2 unboxing. Zase Tiger, klasika. Vianočná edícia. Je to tady trošku takzvaně visible. Takže jdeme otvárat. Ideme otvárať. Takže. Tahám první. Ona má... O môj bože. Ona má Dobre, úplně to je takhle. mega cute. Tak To to si je budeme mega doma. dobré. To je mega cute. Tak to je mega výhodné. Čo je? To čo tahám? Čo ťahá? To čo je? To čo je? To si můžeš složit nějakou blbost prostě. Home Santa To Claus. jsou asi nějaké ozdoby na stromeček. Je to asi takzvaně vánoční edice. Kamo, tam je něco. Takže další. Čo To je prostě na svíčku, ne? Aha, hej. Nie, tam odkopáš popol. To je popolník. Pasta, aby sakinka. Nemáme teraz mikrofon. To je všetko. Takže tentokrát na scam list. To je cute. Toto je asi nejvíc worth it. No, takže také prostě nálepky. Úplně to fakt nechápu. Prostě, no. Toto jakoby je nejlepší věc. O, to je tá. Nice, Let's go. Prijali ju na UCLA. Fakt úplně nevím si, ale... 19. Jo, zvládli jsem to. Díky moc, mějte se na skoro. Oh shit, hello! Máme tu další den. Je tu den Bladyho. Kam ideme? Asi do toalety. Kámo, onigiri si kúpim. Lukáš, povedz, dneska príde na Bladeov koncert. Kokot. No a Holý, kokot, nahý. A já? jakí ľudia tam budú? Ja si chci zabiť! Já se chci zabít. Ja si chci zabiť! Ja zomrem. Kámo, pamätaj si, jak sme svetili fonko a si sa mapoval 3 hodiny pred škapom a potom si skapol 8-krát obspon? Tak to bylo celkem dobré, To kámo. bol fun. Asi si hodně vydělal, kámo. Kámo, vidíte jesť obal? Hej. Obal. Ten obal vypadá jak tasty, kámo. Kde jsou kyselé žížalky? Tu? Ale ty jsou malé úplně. To sú dažďovky. Ale jo, actually jo. Počkej. Frídek místek. Obchod Miller, nákupní centrum, kouse Ideme sa pozrieť, čo robí zvyšok. Určite sa pripravujú, 100%, už sa dávajú dokopy. Kamo. Pomyslieť Fate Wars. Čo je pointom tohto? Uvoľňujeme dvere. Bacha, otoč se. Ty sa otoč. Otoč se. Kokot. Kámo. Kámo! Kámo! Jsem ti vzal půlku vlasu. Budeš mať káty jak fake wing. Skulet. Skulet. Ideme na Blada. Jdeme na Blada. Ideme na Blada a jakí ľudia tam budú? Smradľavý. Se zabijejte! Aura. Aura. Čau, Tino. Prečo pozeráme Jane Removera? JR. On sa volá. Jane Remover ti volá? Hovorí, že niečo sampluje a nikoho to nezajímá.
Afterblade shopping. Shopping spree. Obrovský. Tiger, ale není white. Nine mice. Guys. Tralala. Počkaj, kde je tento? Triple T. He's right behind me, isn't he? Aura. Ona má auru. Fuck would you burn my shit for no reason? Is it too late to call you crazy, baby? You heard from my friends that I can't eat and I haven't been sleeping.